O korunku krásy v letošním ročníku zabojovalo celkem 10 dívek ve věku od 12 do 16 let. Tato slavnostní akce se odehrála v nově zrekonstruovaném divadelním sále Domů dětí a mládeže. Takže přípravy trvaly měsíc, trénovali jsme v Domě dětí, kde jsme zkoušeli všechny disciplíny. Děvčata se také fotila v butiku paní Gabzdilové a medailonek jsme nahrávali v obuvi, kde nám zdarma vypůjčili boty. Do rozhodující poroty zasedly významné osobnosti našeho města. Soutěžící dívky se tak potkali tváří v tvář s prvním místostarostou Petrem Stuchlíkem, druhým místostarostou Romanem Galijou. V porotě nechyběla ani loňská vítězka Miss Orlová 2022, fotografka Pavla Gabzdilová, vedoucí odboru městských financí a školství Norbert Mučka nebo trenérka zumby Monika Šlaurová. Účast byla velká a někteří pro svou favoritku obstarali vlastní transparenty. Každá uchazečka se mohla představit v úvodním medailonku promítaném na plátně. Dívky se ukázaly jak po vědomostní stránce, kde jmenovali například sousední státy České republiky nebo zpívali českou hymnu a další, tak také v druhé volné disciplíně. Většina z nich si zvolila taneční umění, jedna soutěžící vsadila na pěvecký výstup. Předposlední disciplína se týkala stvárnění slavných osobností z minulosti a diváci tak měli možnost spatřit například Julia Cezara, Alberta Einsteina, Jana Žižku nebo Elvise Presleyho. Orlovské krásky měly možnost se umístit v kategoriích Miss Sympatie, Miss Foto a samozřejmě získat korunku krásy. Titul Miss Foto získala Gábina Mašánová, Miss Sympatie se stala Noemi Vojtas. Třetí příčku obsadila Tereza Ferencová. S rukou druhého místostarosty si korunku převzala Noemi Vojtas, která skončila na druhém místě. Po těžkém dívčím souboji nakonec korunku krásy vyhrála Adéla Pastuchová. Adéla má 14 let, hrála 5 let na klavír, od malička tancuje a ráda zpívá. Vyzkoušela si zumbu, disco dance a nakonec jí nejvíce oslovil street dance, kterému se věnuje již 6 let. Je cílevědomá, zvídavá a nemá ráda nespravedlnost. Někdy je až moc upřímná. Ráda peče a hraje si s venkou Amy. Nejoblíbenější jídlo je svíčková. Její neúplně dobrou vlastností je, že některé věci dělá na poslední chvíli. Ale jaké to jsou pocity? Jsem šťastná, vůbec jsem to nečekala. Já si myslím, že ani jedna z nás to nečekala a jsem za to strašně ráda. Jsem strašně spokojená a bylo to hrozně super a určitě radím holkám, ať příští rok do toho jdou taky. A co bylo teda nejtěžší na té soutěži? No, pro mě asi ta volná disciplína, jako před lidma být a tak. Nejsložitější bylo asi mluvení před lidma, ale určitě doporučuji zkusit, to je to skvělá zkušenost. Tak a jak jste spokojená s výsledky, čekala jste to? Nečekala a jsem strašně spokojená. A šla byste teda do toho znovu? Ano, bylo to super. Jo. Ano, moje favoritka vyhrála a byl jsem velmi spokojený. Musím poděkovat hlavně organizátorům za dobrou přípravu. Samozřejmě jsme jako organizátoři také měli své favoritky, které se umístily. Chtěli bychom poděkovat hlavně paní Pavle Gabzdilové, která každý rok tuto soutěž sponzoruje, samozřejmě také městu Orlová a obuvi Deichmann. Vítězkám moc gratulujeme a budeme se těšit na Miss Orlová v příštím roce.